Vážení diváci České televize, já vás vítám u přímého přenosu zápasu v hokeji mezi Českou republikou a Slovensko. Češi dnes nastupují v sestavě Blaťák, Kašpar, Nakládal, Tenkrát a Koukal. Za Slovensko Starosta, Sekera, Šatan, Surový a Tatar. A už nám běží první půlka, první třetiny. A na ledové ploše je také sudí Jari Suikonen. Už se hraje, hráči se tam teď mačkají u sebe, je tam šarvátka před naší bránou, já nevidím dobře, kde je puk. Je tam klubko hráčů a bude se vylučovat. Rozhodčí ukazuje hra vysokou holí. Surový půjde vychladnout na trestnou lavici. Slováci teď hrají v oslabení a naši jdou do útoku. Sekera nám vypíchl puk. A je to zakázané uvolnění. Hazuje se a Kašpar jde dopředu, výborně, vynikající střela Kašpara. Puk tečoval tenkrát a je to tlak na slovenskou svatyni. Ale pozor, Slováci jdou do brejku. Útočná dvojice, Starosta Sekera se žene dopředu. Spěchá tam i tenkrát s Blaťákem a Slováci tlačí. Šatan se přesouvá na levé křídlo. Ale naštěstí je to postavení mimo hru. Slovenský kouč si teď bere čas, potřebuje asi svůj tým poněkud nabudit. Na ledě je teď naše první útočná lajna. A Borci se tam vrhají do útoku, tenkrát s Blaťákem, Blaťák soluje, gól! Je to gól! Byly to jesle. Češi vedou 1-0, to je skvělá zpráva. Já se teď loučím a přepojím zpátky na Kavčí hory, kde bude rozebrán zápas mezi Američany a Javorovými listy. Pro tuto chvíli nashledanou.